Nacházíme se ve Vršovicích a možná byste to nečekali, ale v celé této čtvrti jsou pouze dvě zastávky, kde končí nějaká autobusová linka. Jednou je nádraží Vršovice, kde končí linka 193 a ta druhá se nachází v ulici. A víte co? Uděláme drobnou změnu. Název zastávky si prozradíme až na konci a vy budete mezi tím hádat, jakouže zastávku to recenzujeme. Tak pojďme na to. Stejně jako na nádraží Vršovice, tam také končí pouze jedna linka, jenomže je o něco méně využívaná a jezdí na ní standardní autobusy. Musím se přiznat, že nevím, jak je linka využívána ve zbytku své trasy, každopádně zde ve Vršovicích je prakticky nevyužívaná. Zastávka je dělaná na způsob obratiště-neobratiště, což znamená, že se zde autobus nemusí otáčet. Pouze přijede na zastávku výstupní, tam sečká do času odjezdu a potom popojede k zastávce nástupní. To je sice v tomto případě velice užitečné, ovšem zcela nevhodné, pokud by se jezdilo více linek. Navíc manipulační plocha je zde právě pouze pro jeden standardní autobus, čímž se prakticky vylučuje možnost, že by zde měla v budoucnu končit nějaká další linka. Samotná zastávka působí poměrně líbezně a je docela slušně vybavena. Nechybí zastávkový přístřešek, lavička ani odpadkový koš. Taky se jí musí nechat, že je docela dobře umístěna, ačkoliv se nemohu zbavit dojmu, že je trochu zbytečně. Najdeme ji, když půjdeme z Orionky směrem dolů na Dělíček. Jenomže je tu jeden háček. O něco jižněji se totiž nachází jiná, mnohem využívanější zastávka, a to sice slovinská s významnou linkou 135. No a na severu je zase již zmíněná Orionka, místní přestupní bod. Takže ačkoliv se námi recenzovaná zastávka může zdát jako praktická, ve skutečnosti tomu tak není. Vůbec se tedy nedivím, že tam obvykle nastupuje jen prachbídné množství cestujících, protože ti si raději dojdou na přibližně 300 metrů vzdálenou zastávku 135, nebo ještě o 50 metrů dál na zastávku Kodaňská, kde jezdí ještě další dvě velmi důležité linky. A jinak tomu není ani když autobus přijíždí, neboť předtím zastavuje na Slovinské, kde obvykle drtivá většina cestujících vystoupí. Sem potom jezdí autobus prakticky prázdný. Potenciál by snad měla, kdyby se jednalo o běžnou nácestnou zastávku a jezdila tudy nějaká významnější linka. Potom by se mohla rovnat třeba Římské na Vinohradech. Když to ale vše shrnu, tak je tato zastávka skutečně taková líbezná. Je to dobrý záchytný bod a navíc je i dobře vybavena. A proto uděluji zastávce Tolstého a zde končící 101 72%.